hlavně návod na to, jak se chovat ve zvýchodných situacích, když se ani nesedíte v hospodě, že nějaká zasraná, nabuchaná píča plná salu, vysrvňovaný smrt, a který první ostatní, co s takovým hajzlem, rozumáte na prdele, nesnášíte moci bez moci. Thank you.
pak je pro... pro sortu lidí, která je přehlížená společností. Pro sortu lidí, která je skoro neviditelná, ale je strašně důležitou součást nejdýle společnosti. Protože hudu jen každý společnosti se potá podle toho, jak tam máte postrát to, co je postižený lidi. Rozhodně si na ní stojíme. Potom je to na co. Dnešná náva.